Ahoj, já jsem Tox, jsem členem nové subácké Rocket League sekce. Se mnou je tady náš trenér Baca. Čus, Toxi. A my jsme si pro vás připravili video o našich top. Tak můj oblíbený zahraniční tým je asi, řekl bych BDS, ale nechci být nudný, tak vyberu z NA třeba Envy. Nothing is going in for G2! Já měl vždycky rád ještě starý tým Method, Mecenauris, Mognus a Alot. A vlastně z dneška vždycky jsem fandil organizaci G2, jak třeba v LoLku i v ostatních hrách mám je fakt rád. A jo, určitě je to můj nejoblíbenější tým. G2 holding up to that initial onslaught now, finally breaking free, the passing coming through, the 50 from Chicago, that's classic G2 passing! Já bych řekl asi Mecenauris, ještě vlastně z dřívejška, furt si se furt hraje, ale dřív se mi líbil, měl takový jednoduchý playstyle, efektivní, byl taky konzistentní, což je pro mě asi nejdůležitější věc, jelikož nejsem nějak mechanický. Takže určitě Meca. Za mě by to byl asi JNaps, protože je to takový gólový hráč, pořád vždycky tam něco pošle, nikdo nechápe jak. Je to, není takový úplně mechanický, ale zároveň pořád dává góly a to se mi strašně líbí. Já určitě souhlasím. Tak určitě. Ze streamerů zajímavý v Rocket League je třeba K-Dop. They ask you how you are, you just have to say that you're fine, when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand. Který streamuje jenom ve francouzštině a já teda francouzsky nemám ani slovo, ale ten stream fakt stojí za to, takže kdokoliv, kdo má rád Rocket League, tak se podívá. Les gars, ils m'ont toujours pas appelé, pas le problème. Ouh, mais est-ce que je viendrais pas de me prendre un triple flip reset? Mais je peux rien faire, sérieux! Tak, určitě Trackmania. Já to byla vlastně moje první spolhra. Hraju vlastně od 8 let tu hru hraju. Vždycky jsem ji měl rád a i se mi povedlo jakoby neoficiálně reprezentovat Českou republiku v jednom z těch stylů, který se tam hraju. A furt ji hraju, rád se ji podívám na e-sport zápasy. Takže zklamal jsi mě, protože jsem čekal, že řekneš LoLko. Naše flexíky na odreagování na Rocket League. Ty vždycky stojí za to. No, to není odreagování, to je ještě horší, ale určitě velká skvělá hra. Doporučuju. Sice rovná odpověď, ale Octane. A kdybych měl dát nějakou jako wildcardu, nějaký záložní auto, tak si Takumi. Co ty, Toxi? Jo, my jsme takový Octane-ovej tým. Vždycky každý z nás hrál Octane vlastně přes tu naši kariéru. Ale kdybych si měl vybrat jiné auto, s kterým jsem začínal, tak to bude Venom. Ten jsem měl taky vždycky rád, i když vlastně teď, kdybych se měl zjít, tak to lítá všude, jenom ne do brány. Asi nemám žádný. Vždycky jsem měl na Ferrari, to je taková klasika. Červená barva. Je to rychlý. Jako dítě určitě se mi líbily Ferrari, no. Tak já přes ty auto taky moc nejsem, takže asi nemám nějakou special odpověď. Vlastně v té době, co jsem následoval, to bylo okolo roku 2010-2012. To vlastně vyhrával Red Bull a Sebastian Vettel. Já jsem to nesnášel, protože to byl jediný člověk, který vždycky ved. Ale teď jsem začal koukat minulý rok a vlastně teď je to úplná 360. Strašně jsem si toho jezdce oblíbil. There's something loose between my legs, apart from the obvious. So something flying around my feet. A určitě mu fandím i společně vlastně celýmu Aston Martin. Tak asi Manfield. Řekl bych, že všichni hráči tvorují kompetitivně, tak to bude buď jejich oblíbená mapa Manfield nebo DFH Stadium, takže takže tak, ty světé mapy jsou fakt bída oproti tomu. Já musím souhlasit, ty turnajové mapy takhle, které prostě reprezentují klasické hřiště, jsou prostě nejlepší. I když já teda, když to má dvě brány, tak je mi to jedno. Ale kdybych si měl vybrat nějakou jinou mapu, tak je to určitě Forbidden Temple.
je to na styl s ním azijský pevnosti nějaký, no. Ale fakt pěkná mapa. No, jako dvojky jedničky, co by vždycky něco rozbil, to určitě ne. Ale Dropshot je taková klasika, co jsem hrával ještě dřív, když jsem tu začal hrát seriózně. Takže určitě Dropshot. To já jedničky si dám rád teda. Ale jinak dvojky jsou taky v pohodě, ale extra módy, to není úplně moje. Tak já mám vždycky rád italskou kuchyni, různý těstoviny, klasika pizza, samozřejmě nějaký salám na to, pefehronky. Sice mi to včera moc nesedlo, ale... Nastalo jsem 2 hodiny, ale určitě si rád dám palivou pizzu. Tak já dám asi takovou srdcovku z dětství, klasické hranolky, to nikdy nic neskazí. To s mažákem. Přesně. Vodou nic neskazíš, každopádně ta gránková kofola taky nebyla špatná, to bych řekl. Ale to musí být točená, to je jediná podmínka. Pravda. Já bych teda přidal, já mě vždycky rád že drinky, tak malý dítě, no, ale je to chutná. Já teda na film moc nekoukám už, ale vždycky Jima Carreyho, Ace Ventura, toho jsem žral jako malý. Tak za mě asi DiCaprio. A ty, jako ty filmy, ve kterých on hraje, tak jsou vždycky topky. Oblíbený film je asi Good Will Hunting. Je to takový pomalejší film, ale tam hodně zajímavých myšlenek, takže za mě určitě zhlednout i několikrát. No a budu nudný, já mám rád Marvelovky, určitě Thora, asi moje nejoblíbenější série. Jižní Koreu anebo Japonsko. Ta gaming kultura je tam úplně někde jinde oproti nám, takže to mě vždycky přišlo zajímavé. Tak. No, taky bych si chtěl hrát na 8 pingu stabilně. A jako jo, vždycky jsem chtěl taky vidět ty asijské města. Myslím to velké město, ty neonové obrazovky. A jo, určitě. Nějaký Singapur, Korea. No, flip. Okej. Vždycky zachrání, když to člověk nevychytá, zkazí. Šel flip. Tak já si myslel, že budu simple, když řeknu double touch, ale Tox mě překonal, tak... že tak si. My vám děkujeme, že jste se podívali na video o našich topkách v Rocket League a i v reálném životě. Klidně do komentářů napište vaše topky, nechte like, jestli se vám video líbilo a doufáme, že nám budete fandit. Tak jo, čus. Jo, mějte se.